Jmenuji se Soňa Hlavová, jsem urolog ambulantní specialista a ve své praxi se zabývám problémy s udržením moči, takzvanou inkontinencí. Potíž s nedobrovolným únikem moči má každá 5. žena po 30 a každá 2. po 50. Takže se může týkat i vás. Většinou je důvodem slabost svalů pánevního dna. Pokud budete mít pevné pánevní dno, udržíte moč, budete mít kvalitní sex a budete mít pěknou pružnou chůzi. Pokud již trpíte inkontinencí 1. a 2. stupně, může vám pravidelné posilování svalů pánevního dna obtíže zmírnit anebo dokonce úplně odstranit. Na své pánevní dno byste měli myslet již preventivně od 20. roku svého života a systematicky posilovat. Jednoduše a efektivně posílíte své pánevní dno s pomůckou Medilady. Mimo vlastní pomůcku jsou v papírovém přebalu vloženy doplňky, dezinfekce, lubrikant a ochrany vaginálních těles. Jedná se o český výrobek chráněný registrací jako průmyslový vzor, takzvaný malý patent. Je certifikován ITC Zlín jako zdravotnická pomůcka. Výrobek i výrobce splnil ohlašovací povinnost na Ministerstvu zdravotnictví České republiky. Na této ukázce žena začíná cvičit se 100 gramy a postupně zátěž zvyšuje. Na zvedání a spouštění závaží je vidět práce s pánevními svaly. Změna zátěže je možná bez vyjmutí vaginálního tělesa z pochvy. Nakonec žena cvičí se zátěží 0,5 kilogramu. Cvičení je oproti jiným způsobům efektivní. K dosažení žádaných výsledků stačí cvičit 3 minuty každý druhý den, ale pravidelně. Cvičení má i další příznivé účinky, například prevence hemeroidů. Zapojením správných svalových skupin při cvičení se odstraní i problém s bolestí zad a zlepší se správné držení těla, a to i při chůzi. Pánevní dno je základem celého hlubokého stabilizačního systému těla. Nyní, kdy už padla mnohá dřívější tabu ve zdravotní výchově, mnoho cvičících žen uvádí zlepšení sexuálních prožitků při pohlavním styku. Některé dokonce uvedly zvýšení počtu orgasmů. Nakonec i zlepšení pocitových doprovodů při styku u obou partnerů. V této tabulce jsou vyjádření některých žen, které poskytly písemně zkušenosti s cvičením. Jedna z respondentek v tabulce uvádí i zlepšení stavu u poklesu dělohy. Dále jsou zkušenosti ostatních lékařů s pomůckou Medilady. Hlavně pro pacientky s lehkou inkontinencí. Žena si může regulovat zátěž, že posiluje opravdu svalovou sílu a že jí ta kulička neumožní zapojovat nesprávné svalové skupiny. Kuličky ze zátěží podle sexuologa Radima Uzla ale pomůžou i v jiných oblastech. Zlepšuje to samozřejmě nejenom pocitové doprovody při pohlavním styku, ale samozřejmě zlepšuje to také výbavnost ženského orgazmu. O český patent mají zájem i v zahraničí. Přípravek můžou ženy koupit v lékárnách nebo... Pomůcku lze zakoupit nejen v lékárnách, též u lékařů a specializovaných prodejců nebo na webu www.medipunkt.cz. Nezapomínejte, že prevence je lepší nežli léčba. Věřím, že cvičení s naší pomůckou splní všechna vaše očekávání.